Jako můžeme to rozdělit ještě, jo? Jo, počkej, tady ještě jeden. Tady je jeden, druhý, třetí, jo? A když tam to bude trojúhelník jenom, tak nám to vyjde. Já myslím, že jako tři budou, jako tři objekty, že budou stačit. Rádi představili Báru Trnkovou a její práci. Pro mě a pro Samu je důležité představit její práci z toho důvodu, že ona zastupuje takovou specifickou sociopolitickou pozici a je velice důležité, že ona ovládá jazyk nových médií, která nás jako všude obklopují, a tím, že ona tomu jazyku velice dobře rozumí, tak tam dovede vkládat obsahy, které my si sami třeba nemůžeme dovolit. Možná to ten výsledek, který jsme tak dlouho řešili, tak působí velice úsporně. Nicméně při nějakém jako pozorném prohlížení té výstavy a procházení můžete přicházet na věci, které se skrývají za těma jednotlivýma, vlastně jednoduchýma symbolama. A to, co je důležité říct, je, že Bára se zabývá nejrůznějšími druhy skrytých i neskrytých agresivit, něčeho možná pro někoho velmi nepříjemného, ale zároveň se v žádném případě nechce nikdy nechat umlčet a ani nemá chuť jít příliš na ruku současné vizualitě umění. Vlastně to moje autorství, vlastně já tady všude jsem spíš nějakou spoluautorkou nebo v roli spoluautorky, protože například ty generované nebo ty obrázky, které vidíte v těch kolotočích, tak jsou vygenerované pomocí velmi komerčních textu image generátorů, které vznikly mimo jiné za pomocí obrázků a dalších souborů, které jsme na internet nahráli v minulých letech. To je třeba moment, kdy se tam nějakým způsobem jako objevujeme a tou formou, jakým se tam propisujeme. Pro mě je hrozně zajímavý, že pak můžeme vidět věci, na které jsme nedohlédli v té chvíli, když jsme ty obrázky vlastně online nahrávali. Podle mě vlastně nedává moc smysl v dnešní době dělat fotky, i když jsem fotografka, ale spíš vytvářet ty aparáty a pozice, ze kterých vlastně vytváříme nástroje, kterýma potom předáváme nějaký obsahy, protože to můžou být i skutečně nové perspektivy a pohledy a kreativní výstupy. A taková nabídka je tady vlastně formou aplikace Anna Marie, která je tamhle v tom roce. Za Davidem. A je to QR kód a při použití vašeho telefonu se vám načte ta aplikace a ona je to vlastně něco jako tichá pošta a pomocí fotografie. To znamená, že to, co vyfotíte, nevím, jestli to prozrazovat úplně, ale záleží na tom, co vyfotíte, protože to nikomu dalšímu přijde. A to jsem možná úplně prozradila, ale zároveň mi přišlo vlastně důležité, aby jsme to použili vlastně tak, že nám záleží vlastně na tom, co jako zobrazujeme. Takže všechno můžete použít, své mobilní telefony, vzít si sluchátka, nahoře na těch stolech je návod, jak to můžete použít, máte tam pastelky, můžete se pustit do díla, kdo budete chtít, a jinak samozřejmě vás všechny zveme na pohoštění, kdo tu je poprvé, tak se bude držet s Davem. Ta klaustrofobie je součást věci, jakože vlastně to, jak je to nalepený na obličeji, že mi přišlo vlastně důležitý, že to je takový to, ty generátory jsou fakt into your face.
A můžete si ji stáhnout, ale zároveň to není nutné. A když na to stříknete znova, tak se vám to znovu obnoví a znovu vám můžete vyfotit. Řadu let a spolupracovala s Tomášem Javorkem a ta aplikace Anna Marie, která tady je, tak vznikla ve spolupráci s ním a je už opravdu přes 10 let stará. Jsme ji vystavovali i na jiných místech a vlastně tenkrát to bylo ještě obtížnější. Pro lidi bylo ještě víc náročné vlastně interagovat s vlastním mobilem a tak dále. Ale dneska tím, že vlastně se ukazuje, že opravdu ty technologie jsou tak běžnou součástí našeho života, že nějaký typ reflexe vlastně v umělecké tvorbě je vlastně na místě a už to pro lidi je mnohem přirozenější. Přesto vlastně pro mě bylo hrozně zajímavé vlastně vyzkoušet si ty principy, které vlastně se snažím artikulovat prostřednictvím těch aplikací, zároveň zkusit ukázat i v jiných médiích nebo formách nebo podobách, jako jsou například nahoře ty stoly, že vlastně ten princip vlastně nějaké interakce a zároveň nějaké spolupráce vlastně může být zprostředkovaný touhle formou. U té aplikace vlastně jde i hodně o to, že jako je důležitý vlastně si uvědomit, že ty nástroje, které máme, jako je mobil, počítač, ty aplikace, které tam jsou, jsou vyrobený velmi konkrétním způsobem. A my, když je používáme, tak v podstatě jenom je můžeme používat jenom tak, jak nám to umožní. Prostě. A jenomže zároveň to, co je skutečně možné, tak je zároveň jakoby konstruovat ty aplikace, jak fungují, ptát se, jakoby, co vlastně by nás zajímalo prostřednictvím těchto technologií vlastně artikulovat. Právě třeba ta Anna Marie, kdy se místo toho, že jak jsme zvyklí používat foťák, že na něco namíříme, uděláme nějaký výřez, nad tím máme kontrolu a teď ten obrázek vlastně se zobrazí na tom našem zařízení nebo se uloží, takže to může být ještě úplně jiný způsob, jak se vlastně, jak vlastně získávat ten obraz tím, že třeba získáme obraz od někoho jiného, kdo tu aplikaci používá. Tak to je nějaká nabídka, jak přemýšlet vlastně vůbec o těch nástrojích, které používáme k tvorbě obrazů.